Raz, dva, raz, dva. Takže čau, já jsem Pokáč a už jsme si dlouho nepopovídali, tak si půjdem dneska popovídat. Řekl jsem si, že bych vám mohl představit svých top 5 nejoblíbenějších YouTube kanálů, když už jsme tady na tom YouTube, tak ať víte, na co třeba já koukám, na co nekoukám a tak dál. No, když jste na YouTube, tak nalevo se vám ty kanály tak nějak jako řadějí podle toho jako nejdoporučovanějšího z těch vašich subscribenutých kanálů. Takže jsem vlastně vzal těch prvních 5, víceméně, nějak jsem to seřadil. Bude to od všeho něco od muziky, něco od sportu, něco od... No, od všeho, uvidíte. Dobrý, tak jo, tak jdem na to. Číslo 5 je Last Week Tonight. The White House, the building inside which Donald Trump, and I feel this isn't mentioned enough, is regularly naked. And just think about that. He might be naked in there right now. Což moderuje John Oliver, což je podle mě jeden jako z nejvtipnějších lidí vůbec. A každou neděli večer nebo každou pondělí ráno tam přibude jedno video, koukám na to pravidelně, trvá to asi 20 minut vždycky. Musíte umět anglicky, ale je to jako tak nějak o politice, takový jako Kraus, ale o politice a lepší. No a bez hostů. Takže to vlastně není vůbec Kraus. Ale je to o politice, a je to vtipný a je to pátý můj nejoblíbenější kanál. Tak jo. Číslo 4. Číslo 4 je Marques Brownlee, neboli MKBHD se říká. Hey, what is up guys? MKBHD here. And if there's one thing that's consistent in tech throughout the years, it's iPhone hype. Tady to je týpek, který má asi, myslím, že druhej nejsledovanější tech kanál vůbec na YouTube. Myslím, že první je Unbox Therapy, se zanepletu. A dává tam recenze telefonů, recenze různých jiných věcí. Ale hlavně to má strašně pěkně udělaný. A třeba jako pro kvalitu toho videa, nebo pro to, jak aranžovat si věci hezky, je dobrý se na to koukat. A když třeba chcete nějakou recenzi nějakého telefonu, nebo takhle, což mě zajímá, i když si třeba neplánuju zrovna telefon koupit, tak tyhle věci mě baví a bavili vždycky, tak se koukám tam, protože je to dobrý. Číslo 3. Já vím, že tímhle si možná půlku o osazenstva tím úplně unudím a dalších 80% z té zbylé půlky tím jako možná odradím. Je to kanál AC Sparta Praha. Možná víte, že já jsem Spartan, velký poctivý gaučák. A oni právě poslední době tam začali dávat docela i jako videa z tréninků a prostě rozhovory a podobně. Prostě tak, jak to má být, tak to třeba velký fotbalový kluby dělají. A protože já jsem fakt velký fotbalový fanda, vždycky jsem hrával fotbal, když jsem byl malý, furt si rád zahraju. A moje top byla vždycky Sparta, protože děda tomu fandil, naši ty vůbec nevěděli, co je fotbal, ale já tomu fandím zase. A tak jo. Číslo 2. Je můj takový jako novej objev, který už jako přes 500 000 lidí u nás zná a já jsem až nedávno na to narazil. Je to prosím pěkně vy, co se orientujete v českém YouTube, tak určitě znáte. Není to nikdo jiný než Fety Pillow. Tohle je pro všechny. Pro všechny, co se cítí sami. Seděl jsem ve škole jak šulín, na židli jsem měl připínák. Učitelka mi říkala, že budu popelář. Kterýho já jsem furt měl předtím zafixovanýho jako takovýho jako přisprostlýho jako tlouštíka, což možná je pravda, ale zároveň úplně jako hrozně vtipnej. Občas si musíte trošku odmyslet ty sprostý slova, nebo ani ne, třeba odmyslet, ono to k tomu tak nějak sedí. Ale když vnímáte mimo ty sprostý slova i ten humor, tak zjistíte, že je to úplně super. Je to zároveň týpek, který dělá streamy, takový ty let's playe, což třeba já jsem nikdy jako vůbec nechával, protože na to někdo kouká, než jsem jednou usedl v 10 večer k jeho streamu, jak hrál nějakou hru a šel jsem spát asi ve 3 ráno, když ji dohrál. Tak, no prostě, Fety Pillow, určitě velký respekt a hrozně mi baví. A číslo 1 možná nebudete znát. I have a question. It might seem strange. How are your lungs? Are they in pain? To je holčina, na kterou jsem narazil někdy před Vánocem a na základě vlastně jejího kanálu, až jsem začal hrát na ukulele, psát songy na ukulele a strašně mě to inspirovalo v tom,
jako jak ty videa dělat, její Awkward Song je úplně fenomenální. A tohle byla taková inspirace třeba pro Love Songy s Káťou Tichou, jo. Takže Doddle Oddle se jmenuje ten kanál, ona se jmenuje Doddy Clark. A je úplně skvělá, doporučuji projet všechny ty její krátký. Ona taky píše právě takový krátký songy na ukulele, takže já jsem jí vykrát, pochopitelně. Ale zároveň i normální dlouhý songy na ukulele a je to fakt skvělý, takže doporučuji. A taky už má přes 1 000 000 subscriberů, jestli se nepletu. Takže jo, můj top kanál, Doddle Oddle. No, a to je asi všechno. A vy mi dejte vidět, jakých je vašich 5 nejoblíbenějších kanálů YouTube. Kromě tohoto teda. Ale když ho uvedete na prvním místě, tak se nebudu zlobit. Zároveň, jestli se vám třeba tenhle díl líbil z nějakého důvodu, nebo jestli se vám líbil, tak jsem dneska naaranžoval tady Myš a Mrkev, tak budu rád, když mi dáte palec, like, subscribe, nebo koment. Ne, vlastně ne. Minule jsme si řekli, že už nebudeme dávat like, takže dávám jenom palec, subscribe, nebo koment. Zachráníte tím dneska mládě Myši. Ty bylo malé Myše. Jinak, myslím, že od poslední, když jsme tady měli nějaký kecací video, tak, lísky na křest už jsou v prodeji, křest alba Vlasy bude 19. prosince v Lucerna Music Baru, tak jestli ještě nemáte lísky, tak honem pro ně, protože to bude fakt pěkná akce a myslím, že to bude jednoznačně unikátní. Takže křest, potom, kromě toho, že děláme streamovaný koncerty na Facebooku každý úterý večer, to je typicky, tak děláme ještě velmi random streamy na Instagramu, takže doporučuji follownout jak na Facebooku, tak na Instagramu, ať vám nic neuteče. A to je asi všechno. No, tak mi dejte vědět vaše nejoblíbenější YouTube kanály. Jestli třeba sami máte nějaký zajímavý YouTube kanál, tak mi určitě napište. No takhle, nepostujte linky, protože to pak se označí jako spam. Jenom napište třeba mám kanál, jděte na můj kanál, nebo mám ráda tyhle kanály, nebo mám ráda tyhle kanály. A já si to třeba najdu, jestli to zvládnu. No, tak to je asi všechno. Tak díky moc. Mějte se krásně. Užijte si léto, těšte se na další songy. Koukněte na Farmáře Tondu, koukněte na Aromatické léto, na všechno. Díky moc a zase někdy. Ciao.